stalo, když mi tu nebyli? Páni, na těch místech jsme byli při zachraňování Ekvestrie. V tom děsném městě nás málem prodali. Ti piráti byli senzační, když nás nehodili přes palubu. Amount, Eris, you, Starlight. Víš, že my vyrobili náhrdelníky z mušlí pro vše? Všechny mořské podniky? Já? Vy? Vážně? A co jednorožka, ta, co napadla Canterlot? Bouře, pozvala jsem jí do Ponyvillu, ale chtěla šířit příběh porážky krále Bouře a vyprávění o přátelstvích. A proto je ta mapa větší? Pro potíže s přátelstvím za hranicemi? Doufám, že ne. Život ohrožujících dobrodružství mám už dost. Děkuji. Kolik potíží s přátelstvím nás ještě čeká, než bude třeba zvětšit trůní sál? Sami to nezvládneme. Ale zvládneme. Jen musíme zbourat tuhle stěnu z výtvaru. Ne, myslím svět plný rozdílných stvoření, která neví nic o přátelství. Aby se ho naučili, potřebujeme pomoc. A velikou. Možná, ale kde se dá naučit přátelství? Tady. Můžou všichni přijít sem? Protože my si otevřeme školu. Prima uvádí My Little Pony, My Little Pony. Srdce, jak je věrné, chce by být milý, jak snadné je, a zkouzlí nám to zdráze, jak to jsou naše přátelství moc magickou. My Little Pony. Myslím, že škola přátelství je úžasný nápad, Twilight. Pomohu, jak jen to půjde. Školní mámení, první část. Mám jen pár otázek. V kolik by škola měla začínat? To záleží na... dlouho a pravidelné testy? Podle toho... Co školní projekty? To je velmi... Sedět v řadách nebo volně? Je to moc zmatečné? Twilight, byla jsi skvělá žačka. Jestli někdo zvládne vést školu, tak ty. Je ale velký rozdíl do školy chodit a školu vést. Není na to nějaká příručka? Vlastně taková je. Příručka EVA přesně popisuje, jak vést školu. EVA? To slyším poprvé. Měla bych ji znát? Ovšem, že ne. Nikdy si školu nevedla. Ekvestrijská vzdělávací asociace je rada učenců, kteří dohlíží na všechny školy v Ekvestrii. I na vaši školu? Ale jste to vy. I princezna to musí ctít, když jde o formování mladých myslí poníků. EVA dohlíží na jednorožce studující kouzla, Pegase učící se počasí či poníky zkoumající zemědělství, aby měly všechny školy vysokou kvalitu. Než budete moct začít, musí schválit váš plán. Dobře, Spajku, je čas na vytvoření prezentace. Co je na tom těžkého? My už zvládli leccos. Bude to asi hodně těžké. Zdravím, jmenuji se... Princezna Twilight Sparkle. Já jsem kancléř Nejsej. Ekvestrie je vám vděčná. Ať jste princezna či ne, očekáváme, že budete ctít tuto příručku. Myslím, že mé učební osnovy splňují vaše požadavky, pane. A lze věřit tomu, že dodržíte osnovy? Nebo necháte školu bez dozoru a zmizíte za dobrodružstvím? Cesta za hranice Ekvestrie mi ukázala, že nebezpečí je tam větší, než jsme tušili. Chceme-li žít v bezpečí a přátelské budoucnosti, musíme kouzlo přátelství učit široko daleko. Škola pro poníky, kde se učí sebeobrana? Spíš respektování odlišností a komunikace. EVA souhlasí, ať každý poník umí ochránit náš styl života. Takže při správném postupu povolení EVA vám bude uděleno. Musíme však školu zkontrolovat, než získá plnou akreditaci. Tak prosím, přijďte na den rodin a přátel. Skvěle tak uvidíte náš pokrok.
oblečení se vcítím do role. Ne oblečení, tohle. My, učení, budou si myslet, že jsem vzdělaná. No, studenti budou zbožňovat moje dělo s konfetami a bude to... Vítejte, budu vás učit. Snad si hodinu užijete, pokud však ne, nevadí to. Já ti vážně nevím. Bude to v pohodě. Všechno to vypadá přesně tak, jak má. Vidíte, když se Twilight neděsí, tak se není čeho bát. A určitě chceš, abychom my učili. A ve třídách? Příručka jasně říká, jak má škola fungovat. Máme obří zodpovědnost a potřebuju, abyste ji dodržovali. Takže žádná děla, Pinky. Ani takhle maličký dělíčko. Vím, že boj se zlem je dobrodružnější, ale může to být to nejdůležitější, co uděláme. Nemůžu vést školu přátelství bez přátel. Půjdete do toho? No samozřejmě, můj drahoušku. Budu profesorka vzdělaná. Beru to. První den školy! Kupa nových poníků! Ohledně toho, zapomněla jsem vám něco říct. Nejsou to jen poníci. To je překvapení. Studenti sem přicestovali opravdu z široka daleka. Princezna Celestia oslovila všechna království. Vždyť přece přátelství je potřeba sdílet se všemi tvory. Vítejte ve škole přátelství. Jsem ředitelka Twilight Sparkle. Prosím, poradkyně Starlight si vás zapíše a zařadí do tříd. Pak vám ukážeme vaše pokoje. Oho, promiň, jsem Sandbar. Taky tu budeš studovat? Ne, jen tu tak stojím, abych viděl, kolik poníků do mě narazí. Galuši! Dědeček Gruff, co tady děláte? Přiletěl jsem z Griffstoneu, abych představil Galuse. Rainbow Dash, viď? Gilda o tobě mluvila. Ty učíš? A nejsi moc... hustá. Paníči! Prince Rutherford! To je Jonajak. Přišla jsem studovat a vylepšit to tu. Jak se těší, až poví poníkům všechno o Jakistánu. Provedu tě, než to tady zdemoluješ. Draci jsou přece lepší. Proč tu jsem? Protože já, dračí lord, ti přikazuju být tu. Ty, Spajku. Tohle je Smolder. Rád vás vidím, Ember. Která je Smolder? Oceluso, už jsme to probírali. Řekl jsem, zůstaň sama sebou a chovej se slušně. Pardon, stydí se. Co to je? No teda, já netušila, že poníci se mění na... Co jsi zač? Měňavec. Poníci se mění na měňavce? Ne, ale měňavci se mění na poníky. Jsem generál Seaspray, jejího veličenstva královny Novo. Rád bych představil královninu neteř Silverstream. Tady je to nejváječnější! Žila jsem v korálové útesu jako mořský poník, teď jsem hypogryf, dlouhý příběh, nicméně je! Tohle je jak? Podívej se tady. Želé díky za podporu slavnostního otevření naší školy. Doufám, že přijedete na Den rodin a přátel, abyste viděli pokroky vašich studentů. A škola může začít. Zdraví tě škola, přátelství, projdem nebo v ní propadnem. Jsme tu zblízka, zdaleka, přátelství.
vyvolá v tobě úžas a není to jenom sen. Ptej se, co tě první rok naučí prožít zázraky v životě tvém. Nesmíme zkazit nic, jen si řekni, chyby mě nesmějí potopit. Na všechno máme příručky, uč se a budeš mít klid. Zdraví je škola, přátelství, hop, skok do třídy, už je čas. Kamarády, čeká test, učitelé zkouší nás. Nespěchej, koukni se do své knížky, třeba je popletná hlava tvá. Mrkneme se teď na správnou odpověď. Mozek můj už to zase splet. Nesmíme zkazit nic, jen si řekni, hlava by měla mít nápady. S učebnicí půjde to hravě, v ní listuj, neptej se, kdy. Rovnice, čím je jen zaujmout mám, a mě tady spíš, snad se jim aspoň zdám. Já bych ráda učila, jen nevím jak, žáku je tu přesila. Učme je, jen tak zdraví je škola, co pusí nám, další hodina. Odzvonilo, zábav je, zazvoň zvon, že už konec je. Nesmíme zkazit nic, to si řekni, ta třída je trestná na věky. Rychy by mě nesmějí potopit, měli by zon do den jít. Odzvoní, slyš tu žádost. Poníci jsou hrdinové Ekvestrie. Poslyš, tyhle poníci nás zachránili od krále bouře. Jak? Že ho úplně unudili? Naši učitelé jsou trochu jiní, než jsem čekala. Poníkovská škola je na nic. V škole jaků učí zaplétat sopánky. A ty jsou senza! Je vůbec něco, co není v Jakistánu nejlepší? Jo, počkat. Ne, jsme nej! Bez drápu, bez křídel, bez ohně. Na co jsi vlastně tak pyšná? Ale no tak, klídek. Neodsuzuj jí za píchu na geny. Ano? Nejsme snad dost milí a přátelští, poníku. To byl sarkazmus, viď? Protože vy nejste milí ani přátelští. Možná jsou draci z Gryfony na kamarádění moc drsní. Jak je drsný, ale ne odporný. Kdo je tu odporný, co? No tak dobře, přestaňte! Tak už dost! Co se to tady děje? Jen přátelská diskuze o kouzlu přátelství mezi přáteli. Všichni poníci, tedy vy všichni, jděte do své třídy. To je neskutečné. Perou se, když se mají naučit přátelit se. Rozhodně to nejde podle příručky, jak to Twilight chtěla. Protože jsme příšerní učitelé. Uznejte, tahle škola nemůže fungovat. Takhle to prostě nejde. Tohle udali naopak. Zopak takhle vypadám. Rozumím, ten začátek je těžší, než se čekalo. Ale to nevadí. Kdo jsi a co jsi udělala s Twilight Sparkle? Všechny školy fungují podle příručky. Když to zvládnou oni, my také. A co to třeba zkusit jinak? EVA přijde odpoledne na den rodin a přátel. Musí vidět, že škola ctí jejich pokyny. I když ty pokyny nefungují? Proto se musíme víc snažit, aby fungovaly. Nový den a nová šance inspirovat studenty. Hola, třída profesorky Deš je přece tudy. Kam to jdete? Snad ne za školu, že? Tohle přesně chystáme. Jeden rodin a přátel. Ale až po škole. Klídek, bude to jenom
Zdravotní pauzička. To by asi šlo. Jdeme. Asi se k vám taky přidám, abyste se nedostali do průšvihu. Profesorka Fluttershy, jsme v pasti. Jejda, co tu děláte? Nemáte třídu tamhle? Exkurze šlechetnosti, drahoušku. Beru studenty k jezeru. Na naše úžasné odrazy. To zní hezky. Bavte se. Beru zpět všechno, co jsem o tobě řekla. To bylo super. Díky. Počkat, co jsi o mě řekla? Je dobré držet se jen příručky. Moji přátelé zvládnou vše. Vyřeší potíže dřív, než se o nich dozvíme. Potíže? Kancléř Vejsej, už jste tu? Ano, vypadáte nepřipraveně. Máte-li potíže? Potíže? Ovšem, že ne. Moc rádi vás provedeme. A proto Gryfoni při vsteku chrlí oheň. Ne, teda, počkat, chrlí? Ne, vážně? Gryfoni jsou plní horkého vzduchu. A jaci jsou velcí vtipálci, co ty na to? A co umí draci? Soutěžit, kdo si dá závod? Rainbow Dash, proč nejsi ve třídě? Protože moji žáci jsou fuč. Fuč? Mimo třídu. Na lekci věrnosti. A já jsem si sem jen přišla. Protušku, oni ji potřebují, ať jsou, kde jsou. I když to vím, když já je učím. No, jistě. Pane kancléři, máme další třídy. Můžeme tedy... Jen pojďme za profesorkou. Jsem zvědavý na tu lekci věrnosti. Ovšem, chceme našim žákům vštípit pocit věrnosti. Podporujeme velkorysost a laskavost. Nebudeme jediní, kdo si užívá ten výhled. Jaci nejsou v létání nejlepší. A doceňujeme hodnotu smíchu. Lítání je nejlepší. Říkáš, Oceluso, zvládneš být divnější než létající jak? A být poctivým v každé situaci. Poctivost je nezbytná. Princezno, nechodíme v kruhu? To už je hodin. Pojďme k jezeru na den rodin a přátel. Všichni už tam jistě teď budou. Už se těším. Co to je? To škola byla napadena. No tohleto? Ta agresivita vůči paníkům je... Promiňte, pane kancléři, pár studentů se jen nechalo trochu unést. To jsou studenti? Ale říkala jste, že škola bude na ochranu Equestrie, na ochranu poníků před nebezpečnými tvory, kteří nás nemají zrovna v lásce. Naši učitelé se snaží zajistit život v přátelství. A jak víte, že tito tvorové pak nevyužijí naučené znalosti proti nám? Přátelství není jen pro poníky. Mělo by být. Takže jak nepotřebuje přátelství? Možná jak nepotřebuje školu poníků? No, a proto byste se měl vrátit k těm svým. K těm svým? Smoldr, jdeme.
Královnu Novo to bude zajímat. Stejně to tu vypadá těsně. To nic. My víme, že nás každý nevidí tak, jako vy. Už jsme zvyklí. Princezna Celestia oslovila všechna království. Až uslyší, že jste zavřel školu... Kvůli tomu, že jste nezvládli podmínky EVA? Cože? Nezodpovědní učitelé, studenti, záškoláci, poníci v ohrožení. Ta škola je katastrofa. Kdybyste měli přísnější podmínky pro přijímání, mohlo se vám to povést. Nicméně... Na příkaz EVA tuto školu okamžitě zavírám. Pokračování příště. České znění připravili Linda Finková, Lada Soukupová, Naďa Veperová, Lucie Novotná, Petr Ryšavý, Ondra Izný, Vendula Příhodová, Radka Stupková, Zuzana Hikišová, Irena Hrubá, Šárka Vondrová, Helena Virgler-Brabcová, Jana Mařesová, Radka Přibyslavská, Tereza Cimburková, Lenka Vintrová, Pavel Cmíral, Martin Václavík, Jana Trefná, Vladimíra Vildová. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2018.